Takže čus lidi, tady tým Freemu a tohle je Game of Flow mezi Mikim a Mařasem. Tak lidi, rychlá rekapitulace pravidel hry Game of Flow. Je vlastně o to, že jeden z kluků zadá nějaký trik, další ho musí zopakovat a k tomu vždycky přidat ještě jeden navíc. A hraje se do té doby, dokud někdo tu flow nepokazí, a když ji pokazí, má jedno písmeno se slova flow, když nazbírá celý slovo, tak prohrál a čeká ho trest, který se dozvíte v průběhu videa. Za kamerou je dneska Honza. Pokud se vám tyhle videa líbí, tak tam hoďte ten like, sakra! A nezapomněj na náš merch, to je freemu.cz, máš to v popisu. Doplnili jste červený mikiny, možná už tam nebudu, když se na to teď díváš, ale pokud jo, tak si určitě koupat, ty nezmeškáš. A jo, my jdem na to, mega se těším, kdo z vás dneska vyhraje. Tak, kluci si stříhají, kdo začíná, klasicky jdeme na to. Ale říkal jsem si, že prohrá nechci, jak pojedu asi na jistotku rovnou. A on mi taky zadá hned nějaký trik, který nedá. Tak já ti zadám to pak, to točky. Tak to aspoň zkusím dneska. Tak já to ukážu. Miky začal pěkně z ostra. Jsem to musel někde vrátit, no. Ale nevím, no, to jsem nikdy nedělal. Uvidíme, jak to dopadne. Chceš díděnku? Co potom? Chceš díděnku, ale co potom? Počkej. Kotel! Jo. Ale kotel. Jo? Asi jo. Je to ono. Ma? Jo. Tyvo. Tohle se dělám odpovědat. Miky, další pašek. Ale to se dělá znova, to je horší. Miky, přijdej tam ještě jednu. Třeba backflip, potom kotovu. Jo, takže paša to říká kotovu a backflip. Pašatečka, roll, backo a fronta. Bomby! Ale ten... Já taky, tu pašatočku bych nepočítal, hele. No to furt na m***le, ale OK. Že seš to ty. Tadhle flow už je moc dlouho, jak to utnem. A vlastně po frontu, tak půjdu na pán flipa. Kámo, ale když ho uměl. Neuměl. Tak ho hecneš. Padnu fronta. To je lepší. Ha? To vypadá. Ne? Konec. Takže Mařas má slabinu v pánflipech, takže Mařas má první písmeno F. Ještě někde dám, to vím kde. Jdeme skut full na jednu nohu. Já to prokopnu. Zastavím se a to fajda. Okay. Tak z toho se zvedneš a půjdeš kartu. Teď z místa, nepa. Po tomhle všem, což si nedám, tak zadám tohle. A promiň. A počkej, co mě udělat? Já to jenom takový tohle. Ale pěkná flow, ale tím pádem FF, protože neudělal tu svůj manký věc, ale udělal kotou prostě, takže pokazil svůj flow. Tak dáme tu hrazu teda. Přineš, jestli tě za něco, co dáš, nebo ty to něco, co nedáš. Co chceš? Tak jo, tak já mu dám, co nedám. Ten front. Mařas se vzdal. To nechce to dělat, jsem to zranil. Já jsem dělal, má prý 90% úspěšnost padání na hlavu z tohohle. Takže máš písmeno a to znamená, že Mařas má FL.
Jako flímu. Takže to dává mařas. Jsme zpátky z Fetice a budeme jenom kvůli z místa. Co budeš ty popadit? Kotel dozadu. A pojď! Dobrý. Se zvedneme, otočíme. Budeme dát dva kroky a budeme kázat pod proč to teď nevíde? Zadal, nepovedlo se mu to, tak má písmeno. Takže teď to je tak, že Miki má F jenom, že jo? Miki má F, Mařas má FL O, začíná Miki. Miki může být pěkný. A vlastně nemusí. Tak jdeme k té kostce, dáme si tady hvězdu o to, vlastně hlavou níž pod tou kostkou. To jsem taky nic nedělal. Vyskočím nahoru a půjdu z toho gainera. Yes. Tak, já dopadnu z running gainru, vrátím se speed stepem na druhou stranu a ze speed stepu korka. Znovu ten card double full, nebo takový card off double full, že tak jako full na půl ronda mezi hvězdou. A pojď! Tak jo, po týhle šílený flow, kterou nedám, tak si zadám tady vlastně vlastnou palmflip. Okay. Abych ho vyřádil, víte jak. Nora zadává. Budeme double fronta, tý trampolíny, tý žíjenky. Jednej první to bude trošku výzda, protože z týhle trampolíny nevím, jak se odrážet, nebo takhle nevím, jak odráží. Buď to nedám vůbec, anebo to bude přetočen na ksik. A nebo dopadne na nohy. Máme tady konec Game of Flow, i Miki, i Mařaska, kdyby fakt pecky. Mařas si teda ještě ten double front prej opraví mimo hru, protože ten to dá určitě. Každopádně, pokud se vám to video líbilo, hoďte like. A už stres, no už prej vymysleli, prej bude kart double full franka. To pohodě. Ty to ukážeš. Tak jo, Mařas jde na ten double front, tak mu držte palce. Let's go. A pak ten trest. A ty to skáčeš jak nic. Tak Mařas má teďka trest. Slíknout se do trenek. V tělocvičně, kde je zakázaný chodit i bez trička. Takže je to trochu rebel. A musíš jít ronda double full, jenom trinka. Chceme vidět tvé nahé tělo! Oh, nová kérka. Čpeky. Tak
Tak jo lidi, tak to je úplný konec videa, doufám, že se vám video líbilo. Bohužel Maža to dneska prohrál, nedá se nic dělat. A příště budu hrát já. Příště bude hrát Richie proti někomu z nás. Můžete napsat do komentářů, proti komu chcete. Aby zahrál? Přesně. Proti Honzovi. A jo, a mějte se hezky, užívejte hezkýho dne, dávejte lajky na naše videa, kupujte náš merch, podporujte nás, my za to podpoříme vás, už brzo budou workshopy zdarma, takže jo, to je všechno. Loučím s váma tým Freemu, ten nejsilnější tým na českém internetu.